začali jsme velmi dobře, pak nás srazilo oslabení a oni se dostali naopak do zápasu, takže tam jsme potom po tady tomu oslabení jsme měli takových 7-8 minut slabších, kdy se ta hra zbytečně přelívala nahoru dolů. A pak jsme za ten závěr třetiny jsme hráli to, co jsme chtěli. Potom si myslím, že už jsme odváděli velmi dobrý výkon a bohužel jsme to neproměnili v góly nebo v proměněné šance, které jsme si vypracovali, ten tlak. A jsme tam měli poměrně enormní, ale bohužel jsme to nepřeměnili v góly. Tak je to náš nejproduktivnější hráč, takže určitě nám chybí každý hráč, který by z toho zápasu odstoupil, takže o to bylo potom těžší, ale bojovali jsme i za Radka. Bojovali jsme, aby jsme to urvali jakýkoliv bod. Bohužel se nám to nepodařilo.